Už více než 13 let se plánuje výstavba nové železniční zastávky Frenštát město. V tomto roce by se mělo konečně začít stavět. Zdá se, že vývoj pokročil směrem k lepšímu. Je nyní podepsaná smlouva mezi městem Frenštát pod Radoštěm a zprávou železniční dopravní cesty o společném financování železniční zastávky. Jak už bylo dříve řečeno, každá strana bude financovat tu svou část výstavby, tu svou část majetku, která se jí týká. Plánované výdaje na realizaci projektu ze strany Frenštátu pod Radhoštěm by se měly pohybovat kolem 3 milionů korun. Město bude hradit výstavbu parkoviště, chodníků, veřejného osvětlení a parkové úpravy. Ostatní záležitosti jdou za zprávou železniční dopravní cesty. Zbrusunová zastávka bude stát v blízkosti průmyslové školy v prostoru mezi železničním přejezdem na ulici Rožnovská a přechodem přes trať, kterému se lidově říká Cikcak. Podle posledních informací zpráva železniční dopravní cesty už na 100% počítá s realizací této stavby, kdy na období 28.9. až 2. 2.10. tohoto roku je již domluvená vyluka na trati Ostrava Valašské mezřičí, kdy budou probíhat ty práce na železniční svršku. V současné době ještě probíhá jednání s českými drahami, které vlaky budou na nové zastávce stavět. Město k tomuto jednání pověřilo zprávu železniční dopravní cesty.